Takže čau lidi, moje jméno je Mirda a já vás vítám u dalšího videa ze série miniher a dneska jsem tady měl být se speciálním hostem, ale nějak se nám to nevydařilo. Takže jsem tady opět sám a nebudu to zdržovat a půjdeme na to. Jinak docela jsem rád, no vlastně ne docela, jsem rád, že jste dali nějaký odběry. Jsem rád, že jste dali nějaký lajčík. Pokud se vám toto video bude líbit, zanechte samozřejmě lajčík, no. A my se vrhneme na to, že si nakoupíme hned nějaké věci. A co vy jste asi tady v Exploru nevěděli, že se dá, hele. Nechcete se zdržovat tím, že musíte jít do inventáře a tam, tak udělejte tady to. A tady to. Vidíte, jak je to lehké? Ale nevím, jako co mluvím. Mluvím divně. Oh, kecaš, ty jsi hacker. My máme hackera, dáš mi taky. Dáš mi meč. Ty, please, dáš mi meč. Ty dáš mi meč. Vidíte, má diamantový krmpač. Dáš mi meč, please, komu. Dáš mi meč, ty, please. Dáš mi meč. Vidíte, já vám něco ukážu. Hele, on má diamantový krmpač, jo? A ten tady není. Ten tu není. Takže hacker. Ale to je přece skvělé. Máme hackera. Tak si představte takový tek, aby nám všem dal enchantly diamantový brnění a sharpness 5. Ne? Tyjo, to by bylo hustý. On mi něco hodil, že jo? Já furt budu před ním. Jdi do hajzla. Tak jdi do hajzla. A vidíte, že mám skin hackera, ale nehackuju. Vůbec. Co jenom myslíte? Já hackovat, ne. Ne, ale fakt nehackuju a to já se furt musím řeknu, že nehackuju lidi. Pane bože. Vás vždycky donutí. Tak. To je vždycky základ. Tak a teďka si to musíte pěkně. Já nemám krumpáč. Místo. Bloky, jídlo, bloky. Tak a ještě si musím koupit Rockyho. Ne! Já mám taky jeden. Je? Ano. Mám 3 iony, hele, už zničil žlutý. Náš hacker zničil žlutý už. Což tak rychle hacker, Petře. Ne. Hele, hacker se vrací. Hacker, buď poz. Na ty hajzly. Hajzlové. Bych mohl jít na jo. To je úplně samotný. Co je, kamo? Co ti je, by? Si děláš snad srandu. Hexe, nechci tě rušit, jo, ale. Jo, hacker, tak to bude bomba. Tak. Dobře, hacker. Co jsem ještě dál, že chce?
O, dobře, hacker. Dobře, ty hacker. Tak, dobře, ty hacker. Vidíte lidi, to je totální hacker. Tak, vím si. Tak. On tam dal diamantový meč. Jen kampač. Kámo. Takže lidi, vidíte, že ten hacker je úplně skvělý. Vidíte, jak jsou na vás hacksy potom milí? Dávají vám takhle všecko tam a to je úplně boží. Takže, pane. Ty věci neexistují, nebo co? Bloky, já si koupím bloky, no. Hacker by mohl dobře zastavit postel, co myslíte? Všechno je to loží. Tak, já jsem nechtěl bloky, Tak to, makto, fakto. Fakt. Ahoj, vítám vás na kanále Fakt, jo. Samtube, ponis. Jdu ti pomoct, kámo. Hej, hacker, what the heck? Hexe, dělej, leď, hexe. Půjdeme, ty hajzl, vyzabij. Nikdy si tady to nedělejte na středu. Nebo? Já to věděl, ty hajzle. Prečo nie? Prečo nie? Ahoj, vítám vás na kanále Fakt, jo. Ukážeme věci. Hexe pomoc. Co ty šmejde? Ne, lidi, my snad neumřeme, zabil jsem ho já. Jo, zabil jsem ho, hajzla. Bomba. Ne, oni nás můžou zničit, sakra. Ne, je tam hacker, tak dobrý. Nein! Tak vem si. To a já nevím, proč si teďka zpívám a proč si to nasazuju takhle blbě a nevím proč vůbec co. Nevím proč to a nevím proč to. Nevím proč co. Nevím proč to. No, to je jedno. Tak, až to vyhrajem, tak tady to video ukončím. Si udělám i a budete se mít krásně a budete se mít čau. A nebo jestli to prohrajem, tak se budete mít krásně a čau. Ty zmrt. Promiňte, že mluvím zprostě, ale tak tady to je dost v prdeli. My můžeme umřít s tím týpkem a hacker nemůže. Hacker se má. No, hacker. Nenecháš nás. Nenechám vás. Slyšel jsi hacker, kam? Nie. Mluvím slovensky, rusky, politicky.
Mě fakt někdo zabil? Tak jo, já doufám, že se vám dnešní díl z miniher líbil. Pokud ano, tak zanechte lajčíček. A pokud u tady toho videa bude 20 lajků, tak natočím video, takovej speciálek, krásný speciál. A mějte se zatím krásně a